Údolí Kolka je charakteristické uměle zavlažovanými terasovitými poli, kterými Inkové i jejich předchůdci zúrodnili tuto jinak nehostinnou pustinu. Údolím protéká řeka Rio Kolka, která se asi po 200-kilometrové pouti vlévá do Pacifiku. V této oblasti ale vyvěrá nejdelší pramen Amazonky. Zdejší hřeben hor je rozvodím dvou oceánů. Kapka deště, která spadne kousek západně od hřebene, sklouzne rychle řekou Kolka do Pacifiku. Naproti tomu kapka deště, která spadne jen pár metrů východněji, putuje s Amazonkou 10 000 km do Atlantiku. Ve své horní části přechází údolí do kaňonu Kolka, kde hřebeny okolních hor ční více než 3000 metrů nad hladinou řeky. Kaňon Kolka tak patří k nejhlubším kaňonům světa. Toto místo je domovem kondorů, posvátných ptáků Peru s rozpětím křídel kolem 3,5 metru. Kondor je po albatrosovi druhým největším ptákem světa. Kondoři majestátně plachtí nad kaňonem a aniž by zamávali křídly, vystoupají do výšek nad 6000 metrů. Je úchvatné pozorovat tyto krasavce bezprostřední blízkosti. Údolí Kolka můžeme vidět chudé vesnice horníků, kteří pracují v dolech na měď. Na cestě do Puna projíždíme nehostinnou pampou a polopouští. Zpestřením je pozorování skupiny plameňáků, kteří se zde vyskytují i ve výškách kolem 5000 metrů. Řidič našeho autobusu se posiloval žvýkáním listu koky, to je z rostliny, ze které se vyrábí kokain. V Peru je běžné, že koku žvíkají mladí i staří a listy koky i čaj koky jsou k dispozici v každé restauraci. Večer přijíždíme do města Puno na břehu jezera Titicaca. Jezero Titicaca leží ve výšce 3800 metrů na hranici mezi Peru a Bolívií. Je nejvýše položeným splavným jezerem světa s mezinárodní lodní dopravou.
navštívíme domorodce kmene Uros, kteří uprostřed jezera žijí na plovoucích ostrovech z Rákosu. Příslušníci kmene Uros byli původně rybáři, ale dnes jsou živi hlavně z turistického ruchu a prodávají turistům své ruční práce. Vedle tradičních rákosových chatrčí se střechou ze dvou rohoží uvidíme dnes na střechách již i vlnitý plech a před domky někde stojí malé solární panely na výrobu elektřiny. Dětem jsem přinesl pár drobností a byla to pro ně událost. Obydlí mají Urové vybavené velmi skromně, ale nechybí tam televizor. Urové se nerozvádějí, manželství je na celý život. Na jednom plovoucím ostrově bydlí asi 10 rodin, další rodiny si musí postavit svůj nový ostrov. Čluny Urů jsou vyrobeny z otepí z rákosu a slouží pro rybolov, dopravu turistů, ale též například pro dopravu dětí do školy na hlavní rákosový plovoucí ostrov, kde kromě školy je i pošta nebo restaurace.